Českobudějovický plavecký stadion se 27. února zaplnil účastníky plaveckých závodů Žatstva s názvem České Budějovice 2016. Ty pořádá klub Plavání České Budějovice. Letos plavce přivítali při zahájení bubeníci Wild Styx. Pořádáme to proto, aby tady ten krásný budějovický bazén byl využitý a dalo by se to přirovnat v podstatě k mistrovství Čech, tak nějak. Letos je to přibližně 25 oddílů z celých Čech. Minulý rok jsme měli i účastníky ze Slovenska, ty bohužel kvůli nemoci, tak letos odřekli svoji účast. Závody se rok od roku vylepšují. S každým ročníkem se objevují profesionálnější prvky, třeba elektronická časomíra nebo dokonalejší výsledkové tabule. Příští rok by prý vzhledem k zájmu plaveckých klubů z celých Čech mohly být závody dvoudenní. Domácí plavecké závody pořádají, ale také chtějí po náročném tréninku sami něco vyhrát. Hlavně poplavu 100 kraul. A tvůj nejlepší čas zatím na kraulu jaký byl? Minuta 7. No a bude dneska nějaké umístění, nějaká medaile, co myslíš? No nevím, spíš si myslím, že ne. Největší konkurence je v Plzni. Šance mají velké a doufám, že v hlavním závodě 200 metrů polohově se naši nejmladší určitě umístí, takže já jako jejich trenér mám velké očekávání. Pořádající klub nakonec vybojoval v plaveckých drahách celkem 15 medailí.